Tak na tenhle ten hodně neobvyklý kousek z nabídky firmy CKT jsem se hodně těšil. Když jsme ho chtěli vzít i na sklad jen tak, ho prostě nafotit, nafilmovat, seznámit s ním lidi, ale nějak se na to pořád zapomínalo. Teď ho jeden pán objednal, takže máme možnost díky němu se na ten nůž podívat. Tady je pojistka, taková zvláštní, kterou můžete, nemusíte používat, nebo jenom pro nějaký delší přepravy. No a tady máme v podstatě sekáček, nebo takový trošku jiný úlu nůž, on to má i v názvu. Je to hlavně k loveckým účelům, ale myslím si, že bude užitečný i v kuchyni a při táborničení, v podstatě jako malá sekerka. Mně se líbí tenhle ten krátký uchop s tou možností toho krájení. Býval jsem dost konzervativní a asi by mě dřív tenhle ten tvar neoslovil, ale člověk se mění, takže s časem člověk přichází na chuť i některým hodně neortodoxním kouskům. Takže zase ta pojistka. Je to asi nejspolehlivější systém. Není to pohodlný, ale asi nejspolehlivější systém, jak udržet nůž v pouzdře. Prostě ho přikoličkovat k pouzdru. Tady je závěs na opasek.